Dobrý den, dámy a pánové, dneska je 25. srpna 2024 a hostem KTV Live je Zdeněk Chytrý. Ahoj Zdenku. Ahoj. Ahoj všem sledujícím divákům. My jsme se potkali náhodně, měli jsme takový soukromý pokec o tom, co se děje v Německu. Prosím tě, tohle to bude diskuze vlastně na základě článku 17 listiny základních práv a svobod, takže doufám, že to proběhne jako na televizi Prima, prostě, že tenhle ten rozhovor uvidí všichni, Mm -hmm. Protože ty teďka budeš prezentovat vlastně svůj názor, na což máš právo. Čím začneme Zdeňku? Já nevím, no tak když mluvíš o tom Německu, tak můžeme začít s tou krásnou uh, migrační situací, která v tom Německu je, protože nás se to bude velice brzo týkat, taky díky Rakušanovi. Dobře, chytneme se teda mainstreamu, Pojďme mm -hmm. se bavit o tom neštěstí, které se tam stalo. Ano. Uh, jsou toho plné stránky teďka. Já jsem zaznamenal rozhovor s DJem, který tam hrál a který uhum. řekl vlastně, což jsme oba dva vyhodnotili, že asi jinak to nešlo, vyhodnotili, vyhodnotili tak, že mu bylo přikázáno, nevím jestli policií nebo kým, aby hrál dál, aby nevznikla větší uhum. panika. Uh, tak... je, je to na tobě teďka, abys to nějak okomentoval. Já nejsem ani bezpečnostní expert, ani policista, ale já si myslím, že... Uh, Tohleto rozhodnutí má logiku, protože pokud máš na uzavřeném prostoru několik desítek nebo set lidí, tak samozřejmě pokud vyvoláš paniku, tak jako ty oběti na životech a, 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 a na zdraví, že jo, tak můžeš mít během pár sekund, několik, my si to pamatujeme z Deesburgu, když tam policie zahradila tenkrát při Loveprade, jestli si na to pamatujete, a to bylo venku, jo, ale v uzavřeném koridoru, ty východy, tak tam prostě bylo spousta mrtvých, několik desítek a do dneška se to pořádně ani neprošetřilo. Takže já jako v rámci teda uh, té paniky, nebo toho vyvolání paniky, tak to, tak to chápu. Co nechápu, že je vůbec možný, aby si v 21. století uh, v té západní rozvinuté společnosti vůbec něco takového dělo. Jo. To už nechápu. Přeskočíme teďka z Německa, protože my budeme čekat, jak bude pokračovat vyšetřování. Mm. Přeskočme zase zpět k nám do České republiky. Mm. Já jsem zaznamenal, a ty taky, jsme se bavili, video od Andreje Babiše, kde byl nemocný a točil to z postele. Tři dny na to asi na seznamu a vůbec mainstreamu se objevila situace, že čísla opětovně rostou. Prosím tě, jaký máš názor na tohleto? Myslíš si, že budou třeba ochotní opakovat opětovně ten stav, který tu byl v roce 21. Já teď kontakt trošku zavtipkuju, jo. jo. A prosím vás, vy, co jste letos ještě nebyli na zahraniční dovolené, anebo už jste byli jednou, tak si to počítám tak do začátku října. Ještě zopakujte, protože je tady opravdu obrovský, řekněme, riziko a za mě teda, až hraničící s jistotou, že od října, maximálně od začátku listopadu, tady budeme zřejmě mít novou takzvanou pandemii. Proč? Těch důvodů je několik a ty náznaky už jsou tak jasný a tak prostě viditelný, že já o tom téměř až nepochybuji. Za prvý. Odlétá v USA, že jo, víme, ptačí chřipka v mléce, jo? náhle přenosná na člověka skrze mléko. Za druhý, opičí neštovice, teď s tím strašili všude možně. VHO dokonce vydalo to varování, že jo, celosvětový. Za třetí, co ale se už nás týká více, tak Německo, německý minister zdravotnictví Karel Lauterbach, který stál ve vedení i naší, i naší, tady tuzemské pandemické politiky, tak opět začíná s tou strašící rétorikou, kdy on na Twitteru napsal, že nás nepochybně čeká v zimě další obří vlna pandemická covidová nakoupil 15 milionů dávek očkování a dokonce se na mainstreamu i píše, že očkování na COVID bude zajištěno nejen tedy těmi mRNA vakcínami, ale že budou tentokrát mít lidé i na výběr z jiných vakcín. Takže to je další, to je další prostě takový vodítko silný. Dalším takovým bodem je to, co, o čem si mluvil ty Andrej Babiš, ačkoliv se dvakrát veřejně omluvil za tu pandemickou politiku, kterou vedl a přiznal, že byla plná chyb, tak najednou z postele vysíla, že má covida a lidi dávejte na sebe pozor, už to zase všude lítá, přesně toto tam řekl. Prosím vás, to jako ten, kdo si myslí, že to řekl jen tak, tak já zatím vidím teda samozřejmě zase další opět politický pozadí. Podíváme-li se do Rakouska, tak tam už teď, schánějí úřady do COVID center, do očkovacích center dobrovolníky. Je to něco naprosto prostě neuvěřitelného, ale dalo se s tím počítat. Prostě dalo se s tím počítat. A ještě poslední věc bych k tomu dodal: a to tu, že. Teďkon vlastně v Německu byly zveřejněny nezačerněné dokumenty Robert Koch Institutu, podle kterého jelo právě i naše ministerstvo zdravotnictví za Babiše. A myslím, že tam byl válek v té době ministrem hlavně teda. Mimochodem ten velice agresivně teď na Twitteru opět reaguje na komentáře týkající se teda negativních postojů ať k očkování nebo covidu. Takže to je další vodítko. Pak tady máme, ale co jsem chtěl, já se vrátím zpátky k tomu Robert Koch institutu. Teď je to tak necelých 14 dní dozadu. Právě byly zveřejněny nezačerněné dokumenty Robert Koch institutu, a, o kterých nás informovala i česká televize, že jo? O Robert Koch Institut byl všudy přítomný i na vládě. Já bych jenom poznamenal, že všechny informace, které teďka ty tady říkáš a které jsme řekli do začátku, jsou vlastně z mainstreamu. Ano, samozřejmě, jo? to jsou normálně relevantní dohledatelné zprávy jako, nebo informace, tam není vůbec nic, jako co by bylo smyšlený nebo mnou nějak doplňovaný. Ale ty dokumenty hovoří uh, o spoustě věcech, Za prvé, teda celkově, protože to bychom tady byli dlouho, ale vyplývá z nich, že to byla politická pandemie, že ta rozhodnutí ne, nebyla, uh, nebo většina z nich uh, nebyla postavená na základě nějakých zdravotních nebo zdravotnických důkazů, ale na základě politických rozhodnutí. A ta rozhodnutí byla samozřejmě špatná. No, a potom jako takový příklad můžu uvést jenom takovou pikantnost: že Robert Koch Institut dokonce doporučoval, a to v těch dokumentech stojí, internační tábory pro lidi, které, kteří nechtějí plnit karanténu. A my si pamatujeme, že se to týkalo i lidí nenaočkovaných. Uh, ty internační tábory měly být zřízeny podle čínského modelu, doslovně to tam takto stojí, a ty internační tábory hlavně uh, vypadaly opravdu, uh, nebo připomínaly opravdu koncentrační tábory. Nízký budovy, oplocený, pár, pár takových objektů v Německu stojí, například v Sasku, nebo my jsme i v Bavorsku něco takového postavili, uh, počítalo jen... se s tím, já to jenom prosím tě dopovím, uh, už končím s tím, že jediný důvod, jediný důvod, proč je vlastně nesprovoznili, tak byl ten, že těch táborů bylo málo, tedy málo místa, a že nebyli schopni sehnat dostatek personálu, který by tam jako v nich fungoval. Takže, jak říkám, kdo nebyl na dovolení, nebo byl jenom jednou, zopakujte si to, je tady opravdu za mě tady hrozí reální riziko toho, že se opět na dovolenou jen tak nepodíváme. A tohle je stejně relevantní názor, jako když v České televizi sledujete analytika Romana Mácu, který něco říká. Já myslím, tak. že Zdenkova slova mají větší váhu než pana Máci který už na obrazovkách dlouho nebyl, a tuším, že byl i vypovězen z toho Institutu pro politiku a společnost. Mm -hmm. Zdenku, plno lidí se domnívá, že vlastně informace, které nám píší novináři, a to už taky jako mnoho lidí si myslí, že prostě tam někdo dostane příkaz vydat nějaký článek, a že se po to jenom někteří podepíší, mm -hmm. já neříkám, že to tak je. Lidé diskutují. Já ty informace mám, protože se pohybuju mezi těma lidma prostě po těch restauracích, hospodách, koncertech a všude možně. A ti lidé tam diskutují. To je možná taky důvod, proč tady vzniklo nějaké uzavření v těch letech 2021, protože největší vlastně revolta pro ten systém, který tě chce nějakým způsobem dostat tam, kam potřebuje, je uzavření, já nevím, areálu, kde se Kea Vaňku Vaňkův Kopec. Dneska no. už všichni ví, že to bylo nezákonné. Z mm -hmm. Kea Vaňku Vaňkův Kopec se dodnes nedomohl žádného odškodnění. Naopak jsou proti ním činěny kroky a je to neuvěřitelné, co se mm -hmm. tam rozjelo. Nikdo se k tomu nechce mít. Potom se zavíraly vlastně restaurace, kde se lidi stýkají, diskutují, já nevím, prostě diskotéky, prostě všechno, všechno se zavřelo. Ano. Takže jim jde o to, ty lidi izolovat doma. Ano. Doma. Poslední ano. jde před ty obrazovky a pouštět jim to jediné správné, co oni potřebují, aby ti lidé slyšeli. Tak samozřejmě. To se domnívají lidé, že tak to je. Jaký názor na to máš ty? No úplně stejný jako ti lidé, kteří se domnívají, že to tak je, protože v podstatě ono to ani v, jako v té době té takzvané pandemie jinak nebylo. Podívej se, Každý totalitní systém, a já tenhle ten režim považuji za totalitní, totalitnější dokonce, než co jsme tady měli před rokem 89, jo, pokud to někdo považuje za totalitu, tak já to považuji za naprosto relevantní, co ty říkáš. A ano, už i že jo, nacisti uměli skvěle využít mediální propagandu, když to se pořád opakuje. Tak na tom není co novýho vymyslet. Na tom není co novýho vymyslet. A ta propaganda funguje skvěle. Jakmile se začali objevovat na mainstreamu zprávy o tom, že VHO vyhlásila, ten, řekněme, ten stav nouze, nebo jak, jak se to jmenuje kvůli těm opičím než už potkáváš lidi s tlamokrytama venku. Už to potkáváš, už to potkáváš. To prostě funguje tak na cvrknutí. Musím musím ti to potvrdit, protože když hmm. jsem měl vlastně včera tankovat na Friedecko místecku hmm. tak na benzinové pumpě už tam zaměstnankyně měla zase respirátor jo? Hmm. na obličej. Pojďme ještě více do hloubky. Co tentokrát, pokud by se to stalo, a jsou velké předpoklady, že by k tomu mohlo dojít, protože vidíme, jaké kroky činí vláda, hmm. je to riziko teďka větší než to předchozí, kdy jasně bylo vidět, třeba my na KTV jsme chodili, dělali jsme odpor proti tomu. Hmm. Nebyli jsme jediní, dělalo to více lidí, ale já myslím, že vlastně díky tomu, že ten odpor byl, tak oni z toho couvili trochu. Hmm. Protože si myslím, že ty články, a to je zase můj názor, na základě článku 17 listiny základních práv a svobod, že oni si nás mnohdy testují, jako jak budeme reagovat těmi články, a pak tam je uh, anketa. Mm -hmm. A podle toho, jak ta anketa dopadne, tak buď to v tom pokračují a dělají tu mediální masáž. A nebo to je můj názor, jo. Mm -hmm. A nebo prostě stáhnou a jedou jinou uličkou. Může to tak být, ale uh... Tady pozor, protože oni moc dobře vědí, že mainstream, například seznam, když můžu jmenovat, že to je to, to ultra-levicově liberální, eh, progresivní médium, tak to má svoje spektrum prostě čtenářů, Ty to tam hlta, jo, a pro spoustu lidí je to dneska už je nějaký seznam nebo novinky, prostě irrelevantní, stejně prostě jako česká televize a podobně ale může to, tak, může to, tak, být. Ono spíš, já si myslím, že ten mainstream uh, protlačuje ty zprávy tak, jak je to politicky potřeba. Protože co si budeme povídat jako veřejnoprávní televize česká, opravdu veřejnoprávní. To je státní, že jo? To je státní televize kontrolovaná státem. Tam není o, tom, jako o čem mluvit. Co říkáš na zrušení 168, když je řeč o České televizi. Uh, Bude ti chybět? 160 Pořád 168. Já se na pořad 168 nekoukal. Ještě by uh, vím, znám ho, uh, z Friedrichová, Fridrichová samozřejmě tam řáděla roky jak uh, černá ruka. Uh, já jsem mě dělá tak trošku uh, radost škodolibou, že se teď mediálně vzteká. Uh, protože ona si zaslouží něco mnohem úplně jinýho, než jenom uh, být, řekněme, že jí vzali ten její prostě pořád. Uh, ještě je tam ale další pořád, který považuji za mnohem horší, to je, myslím, se jmenuje Newsroom 24, a to je maximální žumpa. Uh, nicméně, uh, jako na vysílání české televize to asi, nebo na té struktuře té české televize to asi nic moc jako nezmění. Jo. Mě pobavil komentář Jindry Rajchla, ten napsal, že se dočetl, že je zrušená 168. a nahradí to nějaký, já nevím teďka, seriál. S, po, s nějakým policajtem? Kapitán Topinka jo. jo něco jo. takového. Jo, taky jsem to četl. A že sice nevi, nevi, ho nikdy neuvidí, ale jo. že to je zároveň jeho nejoblíbenější seriál na české televizi, <laughs> protože nahradil 168. Jo. To bylo takové vtipné, jako. to mě pobavilo. Co by si ty sám rád osobně probral? Co, co tě trápí? Protože ty v tom Německu jako hodně pobýváš a znáš tu situaci, jaká tam je. Tak mě teď momentálně, co mě trápí, tak je ta, vlastně je ta, je ta škála těch nově přijatých zákonů, Tady v České republice, která přes léto, kdy lidi jo, si něčeho nevšímali, byli podvolených nebo jsou ještě podvolených a podobně, tak prošla. Jo, mezi, te, mezi ten takový nestěženější považuji zákon o korespondenční volbě, protože to, jak je sepsán a to, jak je prostě nastavený, tak je maximální vrchol pohrdání úplně všim slušným. A hlavně pohrdání úplně všema lidma, kteří žijí v téhle republice, a mezi ně teda překvapivě teď řadím i ty progresivce, protože i oni tímto jsou v podstatě podvedeni. Protože pokud uděláš zákon, který ti změní volbu z, z volby demokratické, tak jak byla nastavená, Uh, a tajné hlavně a uděláš z ní prostě takovýhle myšmaš, kdy najednou uh, lidi v zahraničí nevolí už tajnou volbou, uh, kdy je tam prostředník, který by tam nikdy být neměl, tím myslím jako pošta, a to nejenom česká pošta, protože jo, když to bylo z Ameriky, to bukují přes kolik místo, ne, a tak dále, a tak dále. Takže Uh, já, to vnímám, uh, já to tady vnímám vnímám jako takový další bod, kdy, my kdy si uh, tenhle režim upevňuje svoji moc. je mi je jedno, jestli je tam fiala nebo, ne nebo kdokoliv jiný. Prostě režim. Tady, nej tady jde o režim, o systém. Promiň, jednu věc. Já si pamatuju, když uh, v únoru, myslím, že před minulý rok už to bylo minister, který se jmenuje Síkela, tak prohlásil do televize vůbec poprvé, že se bojí, aby lidé nezačali volat po změně systému. A teď to zaznívá opět. Oni totiž jsou tak hloupí, že oni těm lidem řeknou toho, čeho se bojí. Bohužel zatím ty lidi, tady u nás ta většina, toho nevyužila. Toho nevyužila. Protože pokud by lidi začali opravdu říkat, a oni ani nemusí demonstrovat nic prostě, pokud by napsali na Facebook, chci změnu systému. Kdyby to takhle udělalo 20 tisíc lidí. Oni se zblázní, oni, oni se, oni bouchnou. Protože to je to, čeho oni se bojí. Zase to je semínko. Ano, ano. <tězvá> no je to tak? No. A co s tím, protože, podívej se, byl tady bývalý prezident Miloš Zeman, který hmm. měl vánoční projev, tu tuším byl, to nebyl novoroční, to, byly, to byl... On, on měl vánoční. On měl vánoční a televize Prima to odvysílala, ale střihla tam to důležité. To, co já jsem dal na KTV a co měl i Miloš Zeman na svém profilu, že vlastně lidé mají právo... Na odpor. Na odpor. Ano, ano. To tam střihli. Takže je vidět, že se z toho bojí, protože jinak by to přece mainstream normálně odvysílo, mm -hmm. Takovouhle informaci. Viděli, viděli bychom to, jak se pustil třeba do Miloše Zemana nebo do někoho jiného jako jo, na tom mm -hmm. seznamu. Proč to tak není? No, uh, ty máš na mysli, co proč není. Proč nás mainstream neinformuje a neze... ne... No. podívej se. Uh, my tady v České republice žijeme v obrovském informačním embargu. V obrovském. Pokud sleduješ novinky, seznám českou televizi, CNN, Prima News a tyhle cty, nedovíš se vůbec nic. Vůbec nic. Ty se vůbec jakožto občan České republiky nemáš šanci dozvědět ani ty informace, které podává západní mainstream. Um, my jsme tady prostě, nebo tady lidé v této republice jsou tím mainstreamem oblbováni. I v Německu, když to srovnám, tak se objevují kritické reportáže, kritické názory, kritické uh, jo, hlasy. To u nás není. To u nás není. Uh, hlavně... Diskuze tam se... je zablokována, pokud něco takového nastane. Ano, ale víš, ono v tom Německu, uh, i ti redaktoři, oni ti natočí reportáž o tom, jak tamhle prostě uprchlíci v uvozovkách nebo imigranti se zmasakrovali mačetama nebo se tam naháněli. Oni ti občas ukážou nějaké... U nás, u nás se vlastně pustí jenom to, když už se pustí, tak se pustí jenom, jako vy jste o kterém jsme mluvili, jenom takovej ten jeden střípek, ale ne celá ta škála. Lidi tady nemají možnost vůbec prostě dát si ty věci do souvislostí tak, jak jsou. A proto vždycky tady jsou lidi hrozně překvapení, když najednou přijde pandemie, nebo najednou prostě se jako něco stane, jo. Protože oni prostě nemají ty informace. Jaké je řešení podle tebe? Jak se tomuhle dá předejít? Hm? Jak se tomu dá předejít? Tomuhle se, tomuhle se nedá předejít. Ale je, je pro tebe to... třeba uh, cesta potkávat se s lidmi na náměstích, diskutovat s nimi. Ale určitě, jo. jako to, samozřejmě to. Uh, uh, Nemyslím to, demonstrace, to... myslím třeba schromáždění, jako dělám já s KTV, jo. Je pro lidi, aby se potkali, oni mezi sebou diskutují a jsem tam nějaký program. Jo. Ale no, tak určitě, jako tohle to není na škodu, ono je velice nutné, aby tenhle ten systém, tenhle ten režim, cítil, že ta společnost jako ho má plný zuby. Ale ke změně jako takový, tý, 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 dramatický tomu, řekněme, obratu nebo změně systému, tak tady od nás nedojde. To je, je, to sice blbý, že to říkám, ale je to tak. Ono to přijde zase zvenku. Jo? Musí se to zlomit Amerika, Německo. jo, tam, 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 tam odkud nás to ovlivňuje, tak tam se to musí zlomit. Teprve pak se to přeleje až k nám. My sami tady nic nezměníme, protože my, bohužel, a bylo to vidět i e, krásně na Slovensku, kdy oni si tam prostě zvolili Fica, jo, ačkoliv ten mainstream tam jel úplně těžce proti němu, ne teda, že by byl Fico nějaký e, ten, e, jako spasitel nebo to, ale prostě představoval v ten okamžik tu změnu. Takže lidi ho volili. Ale tady, když se podívejí, jak dopadly volby do Evropského parlamentu, když pěti kolka, z kolika hlasit, když tam měla takovou sílu, jako uh, skoro jako ve volbách parlamentních. Jo. Takže my tady bohužel máme. Já jsem chtěl říct, my tady bohužel máme Prahu. Jo. <laughs> Ale úplně tak spontánně. Ale ono to v podstatě asi tak je. Prosím tě, jsi proto, aby lidé žijící v zahraničí Větší část toho roku hmm. měli šanci volit a rozhodovat Ne to v žádném případě. Sedě. Ne, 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 v žádném případě. Naprosto to odmítám. Naprosto to odmítám. Já naprosto odmítám, aby lidé dlouhodobě žijící v zahraničí, měli možnost volby tady. Protože já jsem byl taky, že v zahraničí, ale že jo, ve vedlejším státě. A ono je něco jiného. Když seš, jako třeba, přejíždíš jenom nebo tak, a něco jiného je, když seš na druhé straně země koule a vůbec nemáš třeba pět let nebo deset let ponětí o tom, co se politicky, nejenom v té dané republice, ale na celém tom kontinentě děje. Jo. Je, to, je to prostě, je to naprosto vyloučený a neměli by ty lidi volit. Ať si volej tam, kde žijou, jo? protože státní občanství. Uh, by jako takový nemělo uh, opravňovat člověka automaticky k tomu, že může volit. Tam se to musí brát prostě z více, z více jako směru. A co mě úplně šokuje, takže v rámci no, ty, ty, ty tohle z toho zákona Tady XY lidí, kteří tu v životě nebyli, nemluví naším jazykem, vůbec nevědí, jak to tady chodí, nevědí, jak funguje Evropská unie, nevědí, jak funguje tenhle stát, respektive nefunguje, a podobně, tak aby dostávali občanství jenom na základě nějakého místo přísežného prohlášení, jako co to je. Co to je. A to až do nějakého čtvrtého koleného. Takže to potom. Tohle je živná půda pro neziskovky. Jo. To je prostě, to, to, je pro ně připravený, to nikdo mi nevymluví, jo? Který budou takhle sbírat lidi podle toho, jak, budou, jak bude potřeba naplnit ty hlasovací kvóty a uh, budou jim, že jo, třeba za to platit, nebo nevím, jak je jinak motivovat, ale každopádně já v tomhle som vidím obrovský, obrovský, podvod, jako úplně největší. Když mluvíš o těch neziskovkách, si pro zrušení neziskovek, ale teďka mám na mysli takových, které čerpají e, dotace hmm. a které nejsou schopny vlastně svůj provoz financovat e, třeba z darů dobrovolných, jo, protože pokud jako někdo se rozhodne dobrovolně darovat dár nějaké hmm. neziskovce, tak ať prostě funguje, jo, ať, ať pokud ne, nečiní nic nezákonného, je že to uvedu třeba na spolku KTV, Hmm. Nás schválilo ministerstvo vnitra, nic nám nemůže nikdo vytknout, hmm. máme tam dobrovolné dary a prostě nečerpáme žádné evropské dotace nebo prostě nějak, nějaký balík peněz hmm. uh, zdaní uh, vlastně občanů České republiky. Hmm. Ale si pro zrušení těch neziskovek, které právě tohleto, jako oni jsou zakládány mnohdy, to vypadá jenom za nějakým účelem, jak ty říkáš, jo? A je to náš názor teďka. Měly by takové neziskovky fungovat, pokud nejsou schopny, dejme tomu, pokud se to týká třeba ochrany dětí a tak dále. Jo, tak tam jsem schopen. No, ono je ochrana, ochrana, já to řeknu tak, trošku jinak. Přesně. Já jsem pro zrušení naprosto veškerých politických neziskových organizací. A je úplně jedno, v jakém směru oni jakože působí. Pokud někdo chce vytvořit strukturu a, a, vést politický boj, tak má právo na to založit si buď to politické hnutí nebo stranu. Není možný, aby tady byly politické neziskovky, které mají svoje lidi ve vládních výborech, kteří tam zůstávají bez ohledu na to, jaká vláda nebo jaká strana se dostane k moci a připravují vlastně tu legislativu, pro vládu. Není to možný. Tohle je úkol politiku, nikoliv zástupců neziskových organizací. Takže já jsem pro naprostý nejen zrušení, ale absolutní zákaz působení politických neziskových organizací u nás. To jsou ty neziskové organizace, které nevyvíjejí žádnou faktickou činnost, ale pouze, řekněme, tu politicko-ideologickou. Nezisková organizace jsou i dobrovolní hasiči. Jo? Jasně. Ta, tak samozřejmě proti těm jako nikdo nic neřekne. Určitě. Jo, klokánci a podobně. Proti těm nikdo nic neřekne. Ale takový ty jako Česká ženská lobby, Transparent, e, Centrum pro migraci a integraci a další tyhle ty neziskovky, které nevyvíjejí vůbec žádnou faktickou činnost, a vyvíjí jenom papírovou, čistě politickou činnost. Zakázat, zrušit a zakázat. A já ti řeknu proč. Ono není důvod jenom ten, že oni ovlivňují uh, politiku a v pozadí vlastně připravují legislativu. Ale tady je ještě druhý důvod, že vě většina z nich je financována ze zahraničí a přes tyhle politické neziskovky. Je ze zahraničí ovlivňován politický prostředí u nás, což je naprosto něco neakceptovatelného. Buď tady máme stát, kde tedy máme svoje národní zástupce, anebo tady máme stát, který je dosazen jenom loutky, jakože teď to tak je. A je úplně jedno, kdo, se zvo, kdo, kdo bude zvolený, A řídí ten stát někdo ze zahraničí. To je prostě... Takhle to tady funguje. A je potřeba tohleto odstřihnout a zrušit. Co si budeme nalhávat? Ty neziskovky nebo drtivá většina z nich, ty politický, tak jsou samozřejmě dotovaný i fondy Evropské unie, tudíž i unie přes ně má na nás další takovou kliku, jo? Ty jsi říkal, že společnost zatím u nás nevolá po změně, jako jo, většinově. No, nepřijde mi to. Nepřijde ti to. No. Jak si teda vysvětluješ podporu současné vlády? Kolik ona teďka je? 2%? procenta? Podívej se. No, možná pod 2%. procenta? My tady, mám, tady se říkalo, že vláda nemá podporu, lidi chtějí, aby vláda odešla, Fialová vláda je špatně, ale to se říkalo i před těma volbama do Evropského parlamentu a viděl jsi ty volební výsledky, takže za prvý, já těmhle průzkumům vůbec nevěřím, u nás v téhle republice mě průzkumy vůbec nezajímají, protože stejně vždycky je to úplně jinak, než ty průzkumy řeknou. To je obrovský rozdíl mezi náma a německým mimochodem. Tam je to o pár setin procenta nebo maximálně o procento o dvě, ale víc ne ty průzkumy. Tady u nás je to všechno úplně převrácené. Tady u nás se ty průzkumy dělají, prostě jsem o tom přesvědčený, na objednávku. Ale tak ono stačí tisíc lidí, že jo? Tisíc no, lidí jasně. je vzorek pro no, ně. Jasně. A když já se postavím před vysokou školu, tak jaké budou mít názory? No tak A jistě. Pokud se postavím před fabriku, která byla hmm. teďka jako zavřena v Ostravě, jaké budou ty názory? Hmm. Jo, je to přesně o tom, koho hmm. se postavíš a koho si vybereš, koho oslovíš. Hmm. Já bych to nejraději dělal třeba v živém vysílání, jo? Že bych se postavil na Ostravské náměstí a ptal se těch lidí. Ale zase to je o té odvaze, jestli se hmm. tě lidi nebudou bát, jako. Možná no, te... k tomu dojde, hele. No, hele, mo možná, ale já si myslím, teď je úplně nejblbější období, protože je období prázdnina, lidi, že jo, hezký počasí, lidi jsou pryč, a dovolený a tak dále. Lidi se, lidi se prostě snaží žít zase takovým tím normálním způsobem života, jo. Ale oni jim do toho, právě jak jsme se tady bavili, v, si myslím, velice brzy hodí opět vidle. A je potřeba, nebo takhle, já bych doporučoval těm lidem, ne, aby nějak jako masově demonstrovali, nebo jo, ale aby to začali ignorovat. Je to úplně nejjednodušší. Je to úplně nejjednodušší. A nejefektivnější způsob, jak ten, řekněme, jak tyhle ty systémové nesmysly položit. Prostě ignorace. Chtějí po vás nosit tlamokryty v takovémhle počtu. Ignorujte to. Chtějí po vás uh, uh, nějaký, já nevím, abyste zůstali zavřený, nebo to. Ignorujte to. Prostě kašlete na to. Ignorujte to. Dám příklad. Když jedete v autobuse městské hromadné dopravy, když tam vy jako jediný nastoupíte bez tlamokrytu a všichni ho tam ostatní budou mít, ty ostatní vás sežerou vylítne po vás řidič. Prostě budete mít velký problémy a dostanete se pod velký tlak. To je logický. Ale když vás v tom naplněném autobuse bude takových pět, tak už si vás nikdo ani nevšimne. Přesně, jo? tak ani si nedovolí. Ani si nedovolí. A možná po těch pár měsících, nebo kolik to je, doka, půl, mm -hmm. Kdy tohle to opadlo, a plno lidí mi třeba říkalo, možná to říkají i tobě, já se ti divím, že to pořád děláš, teď už je celkem klid, jo. A stačilo jim sundat jenom ty roušky a přestat zakazovat pohyb z, ok, z kraje do kraje, hmm. jako, nebo z okresu do okresu, což nám nikdy nikdo nezakázal, my jsme jezdili pořád. Já uh, jsem jezdil taky pořád a budu jezdit tak. Budu i mezi státy, po, po Evropě jsem jezdil, mě to bylo jedno. Víš, jak se krásně jezdilo, Ivane? Všichni byli doma. Všichni jo, jo. byli doma. Všichni byli zalígrovaní, a ty dálnice byly úplně prázdný. Ale úplně já jsem, já jsem s tím autem si jezdil pojď úplně. Jsem tam nějaký policajt, jsem tam nějaký auto projelo, jo, ale ty policajti úplně máme klídek. Odměna jo. pro odvážné. Ano, jo? ano. ale to byla. Ale, ale jako ona to byla na jednu stranu opravdu velká pohoda, ale na ú, úkor čeho? no na úkor toho, že ta většina těch lidí prostě si dřepěla doma, že jo, jako no abych to dořekl, já no. jsem jim říkal že vlastně nic neskončilo že to bude salamovou metodou a dneska už mi dávají někteří zapravdu že opravdu jako jsou právě s tím co schvalují, hmm. jo, že to jsou takové přípravy, no a pokud se naplní teda ta předpověď kterou nám tady jako nějakými signály vysílá Andrej Babiš hmm. a jiní tak se to bude opakovat ano, no, tak. Uh, a... potom možná dojde k něčemu. Podívej, Ivane. Dik je to tak jednoduchý. Německo, Španělsko, Portugalsko, myslím, Francie a Itálie, jestli jsem ty státy vyjmenoval dobře, úplně čistou náhodou, teď od září, úplně čistou náhodou, začnou testovat ty EU očkovací průkazy. Ivane, Zase. z logiky věci. Jak oni je otestují, když nebudou mít tu pandémii? No, neotestují je nijak. Oni potřebují nějakou situaci k tomu, aby je testovali. Jo, to je další takový vodítko, který jsem tady nezmínil. Zase na druhou stranu, pokud Hello? se o tohle postará Ivan Bartoš, tak jak se postaral, Jo, <laughs> o stavební zákon a podobně. Tak, jo. tak se nemusíme bát, že? No. Ale nás se to netýká zatím. Hmm. Jo, My do toho nejsme zatím zapojení. Oni ty velký si to voskoušej a pak nám to sem jenom takhle dotlačej. Jako vždycky, jako no, všechno. Pak, pak záleží na nás, jestli to necháme líbit nebo ano, ne. Ano, je to přesně tak. Jo. Takže... Je, jo, Takže jak na tom jste lidi? Jak na tom jste? Jste připraveni, pokud něco nastane? My tady nešíříme žádnou poplašnou zprávu, ne. pouze diskutujeme na základě článku 17, tak jako v televizi Prima, Nova, České televizi a tak dále. Jsou to naše osobní názory. Vycházíme z informací, které jsou z mainstreamu. A, a vyjadřujeme zde vlastní pohled na věc. Zdenku, řekni ještě ně něco k tomu, já se podívám, jestli tam není nějaký, nějaký dotaz na tebe. No to se určitě podívej, protože třeba lidi se budou jako ptát, ale jak říkám, těch indicí už je tolik, že to prostě, já, já se domnívám, že to je nevyhnutelný. Jo. Uh -huh. Můžu se mílit, jo? To, jako, to ne, že ne. Spíš tu jsou pozdravy, všichni mm, tě zdraví, jo, píšou, že se nedají, ale to je asi ta skupina těch odvážných. Jo. To je dobře, že stále jsou odvážní lidi. A pokud máte nějaký dotaz na Zdeňka, tak ho teďka rychle napište, já mu ho dám a my se ještě chvíli budeme bavit. Tak. Všichni palec nahoru. Všichni palec nahoru. Tak oni, víš, u mě, já, jsem, já si toho všímám i v rádiu, Ono když mluvím, tak o, lidi nemají moc dotazy. Oni čekají, co ze mě vypadne. Jest. Já jsem na to přišel, já myslel, já jsem si ze začátku myslel, já teď budeme trošku to ulevíme, jo? Jasně. Ale já jsem si ze začátku myslel, že jako ty lidi to nezajímá, nebo že jsem pro ně prostě nějaký nu že nudné, nudný, nebo že mě mají za blázna, nebo ty znáš to, jo? Takový myšlenky člověk jako má. A proto oni nepíšou žádný dotazy. Oni se fakt tajně neptají. Ale u mě to opravdu tak je, že ty lidi, protože já se z toho všiml na grafických křivkách prostě e, přístupu a posluchovosti a tak dále. Mm. Oni ty lidi bedlivě poslouchají a oni čekají opravdu na, ty, na ten příval informací. Oni, oni se ani nechtějí ptát, oni čekají, co ze mě by... Setkal se setkáváš se s tím taky tak? E, někdy ano, mm. ale je to asi o tom, že oni opravdu nemají ty informace, tak jak si říkal, ano. že jsou prostě tříděny. Mm. Rozhoduje se o tom, co nám bude řečeno a co ne. Ano. Proto my vysíláme živě i, i dlouze. Nejdelší živá, který jsme kdy měli, tak bylo snad 7 nebo 7,5 hodiny. Ten byl z e, přestupkového řízení v Třinci z roku 21. No a tak můžete si říkat, co chcete, ale z toho živého vstupu, ten už nikdo prostě. E, z toho se dá vystříhat hodně věcí, hmm. jo. Takže vy jste viděli, že opravdu se to tak dělo. Vy jste mohli přijít na ten úřad a viděli jste, že tam KTV je a že tam vysílá. Nikdo nemůže říct, že by se to nestalo, že to je manipulace a že je to sestříháno. Proto já točím ty dlouhé živáky, protože ano. jsme vytvořili uh, knihovnu videí, kde ty věci jsou. A teď, teď hodně lidí mi třeba píše určitou věc, ale já se těch chci zeptat, jak si představuješ uh, nestranou televizi? No... Uh, Ví, víš, na co náražím, my jsme se o tom bavili, jako, že některé ano. věci jsou mi teďka vytýkány, ano, ale... Ne, jako já si představuji nestranou televizi takovou, a nebo vůbec médium jako celkově, který uh, si zve obě strany, nezasahuje do, je, v rámci moderování uh, názorově uh, vlastně do těch rozhovorů například a nevyjadřuje ne, nebo nepřiklání se ke stanovisku té strany, jakou má, jaký stanovisko politický nebo směr má majitel toho média. Já ano, u mainstreamu soukromýho, tam bych to toleroval za jedné podmínky a to za tý, že to médium by mělo za povinnost mít veřejně non-stop uvedeno, jaký politický směr zastává a názor, jo? Tak potom jo, protože to potom, člověk si řekne, jo, tyhle ty prostě zastávají, zastávají progresivní věci, vy třeba seznam CZ, že jo? Protože když to řekneme my, my to víme, tak, tak spousta lidí tomu nevěří, protože je to mainstream, jo? Ale oni jsou i ti redaktoři, reportéři, za mě spíš teda aktivisti, už dneska. A ti majitelé, oni mají ten směr, že jo? Stejně tak, jako ho má Česká televize, když to sám, sám přiznal, kdysi i jeden člen té rady, když řekl, že Česká televize musí mít nastavený nějaký ten směr toho vysílání, protože dostává dotace od Evropské unie. Není to veřejnoprávní televize. Není. Prostě není. Hmm. Není. Jo? A, a podobně. No a co se týče veřejnoprávních médií, tak tam si představuju právě, že tam bude strana protistrana, budou mít, uh, budou mít uh, stejný čas a moderátor má být takovej, aby absolutně byl nestranej. Jo? znám jednoho jediného reportéra z české televize. Jednoho jediného, který má jasně soukromně vyhraněný názor, ale je tak profesionální, že v těch reportážích, já ho nebudu jmenovat, abych ho jako nepoškodil nebo tak, ale v těch reportážích nikdy ani jednou, co, co, co jsem jako viděl jeho výstupy, a už je tam asi 30 let v té televizi, mm -hmm. tak neudělal to, že by uh, jako nahrával nebo přikláněl se k jedné nebo v druhé straně. Ne, on to dělá a je jediný v té české televizi. Mm -hmm. Hmm. Uh, jak se dá přerušit půpeční šňůra naší vlasti a řízení zvenku? Otázka. To Úplně jednoduše, vystoupením z Evropské unie. Jenomže k tomu tady bohužel ještě stále... Není podpora veřejnosti, protože lidi se bojí, že by to tady zkrachovalo, všechno se zhroutilo a my bychom pomalu zanikli. Jo. Přitom pravda je taková, že čím díl my v té Unii budeme ještě setrvávat, tím horší situace u nás bude. A hlavně jako já jsem rád, teda, že nejsem ta další nebo další další generace, která si tuhle dobu tvrdě odskáče. Tamhle máme další dotaz, nebo tady ještě jeden. Paní Kučerová, dobrý den. Zajímá vás, prosím, akce pana Petra Bílého, 16. 16.9. v Praze. Tak, já se k tomu vyjádřím, paní Kučerová. Tenhle člověk dostal prostor na KTV. Já už se s ním zabývat nechci. On má svůj prostor, já mu nepřejem nic špatného, na rozdíl od něho, kdy on celý rok pomlouval kohokoliv, všude možně. Cokoliv vymyslí tenhle pán, je předem prostě pohřbeno, protože pomluvil tolik lidí, s těma lidma se spojovat nedá a hlavně tenhle pán a ostatní se distancovali od KTV a já nemůžu riskovat a nutit někoho, kdy oni si rozmyslí, že chvíli jako jsou s náma a potom jsou bez nás. Ne, možná jste si všimli od začátku, že KTV prostě pokud se s někým rozešla, tak už se k tomu nevrátila. Proč je to jako slepovaný hrnec, vždycky vám to ucho upadne. Naopak bylo to vidět u těch lidí, kteří se rozhádali, pak se zase dali dohromady, pak se zase rozhádali, pak se zase dali dohromady. Rozbíjí to vlastně ten tah na tu bránu. Jo? A tyhle ty lidi, já nevím, jestli to dělají z vlastní hlouposti, nebo z velkého ega, anebo záměrně, a je to jejich práce, kterou mají dělat, takže proto s některýma lidma se spojit nemůžete a někteří lidé už se předvedli a proto je potřeba dávat dohromady ty, kteří tady dlouhodobě něco předvádí a mají stabilní tak na bránu. To je za mě. Mm -hmm. Chtěl si k tomu něco? Já pana Bílýho moc neznám, protože já nemám čas sledovat, kde se kdo kde s kým na té aktivistické scéně hádá. Mě to přestalo bavit v roce 2016 tohle to sledovat, takže... Já k tomuto tomu jako nic neřeknu. Já ani nevím, že nějaká vádle akce je. A uh, takže nevím. Já protože jsem spíš zaměřený politicky uh, víc než uh, aktivisticky, tak mě dneska už zajímá zejména ta politická opozice, aby ta byla silná. Jo. Ten aktivismus je dobrý, samozřejmě je důležitý, ale pokud není siln, řekněme, nějaká silná skupina, jo, která by prostě jako dokázala nějakým způsobem dát o sobě vědět, podívejte, ta protistrana má milion chvilek. Jo. Tím se podařilo zaplnit kvůli nenávisti k Babišovi, tak se mu podařilo zaplnit letnou. Jo, to se jako nám těm opozičním lidem vůči tomuhle systému nikdy nepovedlo. Ale tam bylo taky plno peněz z podivných strán, ano, jako od různých lidí bylo, a tak tam dále. Ano, to bylo samozřejmě, samozřejmě. Jo, takže. Další dotaz. David Hladký, čete přeci zrušila jeden kanál. Ivane, neměl by se s ho ujmout a obsluhovat ho? <laughs> Kdyby tahle nabídka přišla, tak určitě by nebylo fér, abych o tom rozhodoval sám. Myslím si, že tady je více alternativních médií, kde by měla vzniknout, dejme tomu, nějaká rada a ti by měli rozhodovat. Protože zase mohl bych zvlčet, a mohl bych z toho udělat prostě něco, co je v současné době česká televize, a to bych velice nerad. Dělám to čtyři roky, dělám to pořád stejně, ač někteří teďka píší, že se jim nelíbí, co dělám, ale já jsem jasně řekl, já dám prostor každému, kdo se nedistancoval, nebo kdo neníčí majetek KTV Live, což je naprosto v pořádku. Takže já jednou bych rád v těch vysíláních měl, tak jak to bylo teďka s Příčov, jo? kde mm -hmm. ty jsi tam byl vlastně, že jo? Dám několik mikrofonů a můžeme se bavit v živém vysílání, to má velkou váhu. A pokud se ti politikové nebudou bát, tak tam klidně může být Fiala, může tam být Babiš, může tam být Zdeněk Chytra, může tam být Ján katka Konečná, Jindřich Reichl, Vondráček, Okamura, prostě všichni, kteří za sebou mají větší skupinu, jo, protože... Jo? Uh, i z těch menších, jo, ale nesmí to být někdo, kdo tady jako dlouhodobě předvádí, že prostě rozbíjí, pomlouvá, ničí. A místo, aby byl vděčný, že vlastně mu bylo pomoženo, že by neměl ani ten počet sledujících, tak prostě je schopen hodit vlastně tu chudlu do zad, jo. Já ti to řeknu, já to trošku upřesním. Prostor by měli dostat, kdybych já byl na tvém místě, lidi by dostávali prostor, pouze lidi, kteří fakticky, řekněme, a to je jedno, na té politické nebo aktivistické scéně jsou, ale kteří fakticky něco dělají, vytvářejí nějaké hodnoty, které jsou za nima vidět. Protože my tady máme, a já jsem z toho strašně unavený a vyčerpaný od roku 2015, co se takhle pohybu. my tady máme 99% rádoby aktivistů, kteří si myslí, že všechno se dá změnit jenom hubou a že stačí, když se jenom někde ukážou, promluvějí o něčem, jako strašně inteligentně. Všichni za nima půjdou a oni všechno změní. Takových je 99% aktivistů na té takzvaně vlastenecké scéně u nás. Teď jsem mi nahrál. Teď se mi nahrál, než bude další dotaz. Pamatuješ si, že těch, kteří poukazovali na ty nezákonnosti, bylo málo v těch živých vysíláních za začátku? Jo, uh, a najednou se roztrh v současné době a vidím z těch studií ty stříhané, připravené prostě diskuze. To není ani live, takže proto to nemá pro mě takovou hodnotu. Uhum. A uh, mě hrozně vadí, že třeba člověk, kterého jsem si vážil, a nebudu říkat, teď neovlivňuju to, ať si ty lidi vyhodnotí sami. Najednou je třeba i z toho studia vulgární, jenom proto, aby získal určitou část společnosti ano. na svou stranu. E, kde byli tihle všichni, když my jsme vysílali z těch úřadů, když jsme přejižděli ty kraje, kdy se to nesmělo, když jsme mm -hmm. ukazovali ty věci? Kdyby oni se přidali, tak si myslím, že ten tlak v roce 2021 byl tak velký, mm -hmm. že už mohlo dojít k něčemu tam. Ano. Jo? jo, ale to máš zase prostě, to je, to, to je ten egoismus. A co si budeme povídat, tak právě za toho COVIDu jsme tady měli pár výtečníků. I kandidátů na prezidenta, kteří jenom v uvozovkách pěkně kecali. Ne, v podstatě ale faktického, jako co by mělo dopad. Neudělali vůbec nic, ale. Splnil se jim ten účel, pro který oni se ukazovali, a to, že se na tom neuvěřitelně napakovali od lidí. Jo? Uh, já tady nebudu jako nikoho soudit nebo uh, tak, ale mě je hrozně líto, když někdo zneužije v krizi důvěry lidí. Opravdu mi, a já to já to nenávidím. Já to prostě já toto. To, Úplně bytostně to nenávidím. A to se při tom covidu dělo docela hodně. Jo? Docela hodně. Takže já bych chtěl i teď varovat, aby lidi nenalítávali prostě jenom na nějaký hezký keci, ale taky se podívali, za kým jako stojí jaká práce kdo třeba chodil za politikama, kdo prostě sepisoval dokumenty nebo podával třeba trestní oznámení nebo uh, zveřejňoval uh, prostě informace relevantní pravidelně, um, ale relevantní. Jo, mm -hmm. žádný bílý klobouky a podobný nesmysly. Rozumím ti. Jo, kdo Ž žádný tady. Prodej a kde, předražených hrnců. Ano, A kdo tady prostě jako fakticky něco dělal? A kdo tady hlavně nerozeštvával, nerozeštvával ty lidi mezi sebou? Kdo neříkal, ale tenhle je špatný, tenhle je dobrý? Nebo to. Já jsem to taky nedělal. A nedělám to. Teď jsem na jednoho poukázal z mnoha. Mm -hmm. Nebudu jmenovat, protože říkám, já se letím nezabývám. Já chci jenom varovat lidi, aby nenalítli každému blbci. Který se jako nově objeví? Na scéně. Ano. Já pokud jsem se k něčemu vyjadřoval, hned bude další otázka, tak to bylo v rámci toho, že bylo zautočeno na KTV a já mám povinnost ten spolek chránit. Samozřejmě. To znamená, že jsem se vyjádřil a potom jsem nechal třeba embargo a mlčet hmm. a porozuměl jsem se vyjádřit. Ale už to nemá smysl, taky už to nebudu řešit, tohle hmm. zdenku. Já myslím, že po čtyřech letech. A ty od roku 2015 už jsme si vybudovali prostě nějakou pozici někde. No určitě, a abu... my tak, mm. tak Takže my nemusíme obhajovat svoje kroky, myslím si, že to děláme pořád stejně. Další otázka je. Tak, zaznamenáváte nějaké útoky na vaši osobu? Uh, tam to ale ještě pokračuje, asi ta SMS, ne? Ne, ne, to stačí to. Uh, tak útoky. <laughs> <laughs> uh, to by se dostalo teďka ocenění, se jo, jo, jo. to je takový jako... Já jsem od LGBT aktivistů dostal certifikát na Facebooku, že jsem, uh, že jsem homosexuální homofób, protože podle tohoto aktivisty i homosexuál v naší společnosti může být homofobní. <laughs> Takže Mám takovýhle ocenění velký. Teda. A to učinil kdo, tohleto? Jak se jmenuje ta společnost? Uh, já nevím, uh, jak se, uh, jako jestli Nebo vysloveně kdo, kdo, kdo spadá. Kdo ale stojí? je to jeden aktivista, který prostě má blízko k uh, LGBT neziskový organizaci Transparent. Takže velký ocenění Vážím si to. Jasně, Jsem se taky si do skalocti, taky jsem nějaký dostal. Ale jako, že by na mě někdo útočil, že by mě chtěl někdo jako likvidovat, nebo že by mě někdo vypisoval výhružný ty, tak zatím dlouho byl klid. Ale on brzy asi skončí, si myslím. Mně se dostalo, že jsem dezinformátorské eso, což je pro mě jo, velká podstava. to je. Stojíš jo. na indexu? Ah. <laughs> je to pro mě velká podstava, protože z větší části se ukázalo, že dezinformace v podstatě v českých podmínkách je pouze nadčasová pravda. Ano, ano. A jo? která se během pár týdnů že ostane jako relevantní informací. Ale bavíme se o dezinformacích toho typu, že ne bílé klobouky, jak říká tady ne, Zdeněk. Ne, to jsou prostě K tomuhle se mi nehlásíme. Tomáš Pěkný, co s tím ší... zeleným šílenstvím? Co s tím zeleným, s tím šílenstvím? zeleným šílenstvím? Zelený šílenství. Uh... Je samozřejmě obsáhlá věc Green Deal, jo? protože to zasáhne všude. Za prvý tam jde o daně a o to vytahat lidem uh, peníze. S tím my neuděláme asi nic moc jako lidi. Uh, s tím může udělat něco zvolená politická reprezentace, jo? která ten ty zákony uh, prostě změní. Jo, tu legislativu. Uh, úplně nejlepší by bylo, kdyby přišel někdo, jako byl v Americe Trump, když byl uh, poprvé prezidentem, a mezi prvními kroky, který v tomhle směru on tam udělal, bylo, že odstoupil od pařížských dohod. On je vypověděl. Mm -hmm. Jo, takže toto by bylo potřeba i tady u nás. No a potom už bychom nebyli tolik vázaný, samozřejmě, nebo bychom měli větší takový ten manévrovací prostor i u, v rámci Evropské unie, protože přeci jenom ty předpisy a zákony nám diktuje Brusel. Jo, a jak říkám, jako tady stejně dřív nebo později my z té unie vypadnem, protože ta unie se neudrží. Jo, neudrží se. A čím díl my v ní budeme, tím hůř to pro ty další generace bude. A možná i pro nás. Jo, já prostě už nevěřím tomu, že, ta, že Unie se udrží. A já vám řeknu proč. Tady lidi kroutějí hlavou, že to není možný. Ale stačí, aby šlo do koalice silný, anebo aby vyhrála AFD volby v Německu. A je okamžitě po Evropské unii. Okamžitě. Protože AFD má jako jeden z hlavních a primárních bodů svého programu Dexit, vystoupení z EU. A EU bez Německa prostě být nemůže. Když se bavíme o AFD, já jsem tam taky hmm. byl v Německu, taky jsme točili rozhovor samozřejmě, že jsme se tam dostali díky podpoře diváků, za což děkuju. A v podstatě tam vzniklo něco, nějaké vlastně policejní manévry, no. které byly vyslány údajně z České republiky, že na to no. poukázala ne, yes. BISka, snad, ale to není relevantní, že jistý poslanec AFD má být sponzorován. Petr Bystroň. Tak, že má být sponzorován vlastně e, penězi z Ruska, z Moskvy, jo? Mm. No. Mediální smršť mm. poškodilo to toho člověka mm. a nakonec se ukázalo, že neprokázali vůbec nic, že to byla jenom bublina. No jasně. To byl, to byl klasický předvolební tah, režimní, režimní kdy to, podobné tyhle ty kauzy se dějou před, jako před každým má předtím to byl korektiv, že ten velký skandál. Konference ve Vanze 2.0, nakonec se z toho zjistilo, že to bylo úplně jinak, že žádná takováhle konference se jak vůbec nekonala, bylo to úplně o ničem jiným. A tohle je a, prostě takový rituál předvolební, jo. Bohužel tím, že už se to vymyká, jako řekněme, nějakému právnímu státu, tak uh, my tady uh, my tady my tady prostě žijeme v situaci, kdy nás tady ty neziskovky politický, o, jak, o čem jsme mluvili, ovládají, protože korektiv je obrovská neziskovka. Teď oni spolupracují s těma spravodajskými službama, jo, tam v Německu je to, že jo, Bundesnachrichtendienst, Frfasundschutz, já nevím, co všechno, u nás je to ta BIS, jo, ta tato taková prapodivná organizace, takže tohle je všechno jenom umělý. Tak další. Mám tady dotaz, jo Lenka Tarabová, <laughs> zdravíme Lenku do Liberce, nebo jinam, ale my to nebudeme prozrazovat, my víme. Uh, uvažuješ, Zdenku, zapojit se do politického dění v České republice? Pokud ano, tak ve spolupráci s kým? Já jsem do politického dění v České republice zapojený už od roku 2015. A to ne z pozice samozřejmě jako politického funkcionáře, ale z pozice, řekněme, té nižší, jo, ať už na úrovni spolku, jako máš třeba ty KTV, tak že jo. Jsem ve svobodném rádiu, tradiční rodina, tak to tu dlouhodobě běží. A nebo a i jako pracovně, ale o tom nebudu mluvit, protože zase pozdravuju paní redaktorku černou ze seznamu, progresivistku, aby zase neměla prostě jako tady nějaký hmm. tendence o mě psát nebo natáčet reportáže s tím chcíplým, ne, jak se to jmenuje, ten hlídací pes. Jo hlídací, jo, hlídací no, pes, jo, kartou a tyhle cty. No, tak aby zase s panem Kartousem jsem nějaký nesmysl, a netočili nějaký nesmyslný <laughs> jako reportáže. Takže to nebudu. Ale jako já, politi já se politicky velice silně angažu, už, když říkám, těch posledních devět let, jo. Ona totiž, politika, se nedělá jenom ve sněmovně nebo v tom. Ona se dělá i na jiných místech. To měla být moje další otázka. Ale ty už jsi na no, si na ně odpověděl. Teď si mi nahrál, a ještě si odpověděl. Přesně I tak. Ale i ty děláš politiku v podstatě i.